Čau, dostali jsme trochu do držky, ale ještě pořád nás nezavřeli. A to znamená jenom jednu věc. Tak, děkuji. Takže, pane Smolf, já jsem si vás tedy předvolala ohledně přestupku, kde teda ta skutková podstata byla v tom předvolání zmíněna, jo, jste teda obviněný vy, pan Pavel Cváček a Martin Jarka z přestupkového jednání tedy proti panu Petru Červinkovi, kde teda mělo docházet prostřednictvím sítě Telegram k narušení občanského soužití, tím, že teda oni měli být vstány nějaké urážlivé nepravdy na tuto síť. My tam máme jak podání vysvětlení pana Červinky u nás na Městském úřadě v Tišnově, tak také na policii, tak potom nějaké ty print screeny, co mělo být teda psáno. Já vám to pak můžu nějak, jestli... Vy jste asi nebyl, že? S policií zatím konfrontováno ohledně té věci, takže až od nás. Až od vás. Tak. Já jsem se to nějak dostal, protože on se tím jakože trošku pochlubil, že jakože na mě podal trestní oznámení a já jsem se tomu jakože takhle jako zasmál. Teď jsme tady, ale když to řeknu takhle, já si myslím, že po tom, co si jako asi vy se na naší stranou budete, si myslím, že chápat vlastně, proč jsme to udělali, nebo jakoby proč jsme došli takovým krokům, že jsme takového člověka vyhlásili, když to řeknu takhle slušně. Dobře. Tak, já se tedy nejdřív na začátek zeptám, jak znáte pana Petra Červinku a jak znáte ostatní podezřelé z tohoto přestupku. Tak, pana Červinku jsem poznal přes vlastně sociální aplikaci Telegram, přes nějaký skupiny a neznám ho nějak jako hlouběji nebo takhle, to je jako asi jako jediná interakce, co jsem s ním měl. Takže jenom ta virtuální nebo i osobně? Jenom ta virtuální, viděl jsem ho někde venku na nějakém srazu, ale nějak jsme spolu nemluvili vůbec nic. Potom vlastně Pavla, říkám to správně, Pavel, tak s ním se znám osobně i online, potkali jsme se několika i vlastně s panem Jarkou, to stejně, my se známe osobně, známe se strašně dlouho už. Jo, takže jste přátelé, dá se říct. Ano, jsme přátelé dlouhodobí. Dobře. Pavla znám osobně online a stejně tak i pana Jarku. Jarku. Dá se říct, že jsme všichni tři přátelé. A k tomu Pavla napíšeme nějak Cváčka. Jo. Dobře. Takže děkuji. A teď tedy nějakou teda vaši verzi k té věci. Jestli chcete nějakým způsobem třeba jestli to půjde přes tu kameru, ukázat, co my tam máme ve spise. Třeba, nebo jestli mi to přečtete. Jo, takže aby jsme viděli vůbec, k čemu se vyjadřovat. Mělo tam teda být nějaké to obvinění, nebo ty nepravdy, že je pedofil, jo, pak nějaký zloděj energií, to teda jsme měli u tom předvolání. My tam máme od něj vlastně... Tak jo, potom teda, že byla založena nějaká tady ta internetová stránka, kde se teda jmenovala, kde teda bylo údajně psáno teda právě o něm nějaké tady ty neslušnosti, urážky. Pak tady máme teda změnu toho rozsudku, jo, kde tady je vidět jeho jméno, jinak je to tam teda nějaký osobní údaje tam nejsou, jo, tam je to vyčerněný, ale teda měl být odsouzen za nějak teda tu pedofilii, pak tam máme jestli víte, poznáte, nebo se to chcete nějak klidně přečíst, můžete? Jo, tam sice na té konverzaci nejsem já, ale vím, že tam je pan Jarka. Spíš se, ano, jako já totiž potřebuji, jelikož jste všichni tři a každý tam měl podle mě nějaký jiný podíl, tak vyjádřit se k celé té věci, pokud vůbec se k tomu, pokud nevíte, tak samozřejmě jenom jako o čem máte znát. Jasně, já k některých věcích jako si můžu vyjádřit jako za sebe. Já tam mám přezdívku jménem Aodake, to je má přezdívka online. Jo, tak to si za protokolem, takže moje přezdívka na Telegramu je takže Adam, Otakar, David, Adam, Kristýna, Emil. Aodake. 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 Tak, ano.
Tak jo, jinak je to teda všechno. Jo, my tam máme potom to vyjádření na policii, vyjádření u nás, pana Petra Červinky, ale Jo. co máme, jakoby ty důkazy, tak je to, co jsem vám Jo, teďka tady jestli vás ještě tak jenom můžu poprosit, jestli byste mi třeba potom ten spis mohla zaslat datovku, nebo jaký ty důkazy jenom, abych si Mohla, určitě. Já vám potom datovkou pošlu i to, co dneska se píšem, a to bych potřeba asi, abyste mi nějak podepsal a zase poslal Já mám zpátky, jelikož online máte podpis. datovku. Já Jo, mám- tak jo. Není žádný Tak, problém. takže to, když tak mi Já pošlu, teda, aby já jsme to teda měli. začnu asi nejlépe od začátku. Mhm. Já vás budu potom přerušovat a budu diktovat Určitě. kolegyni, ona to bude rovnou protokolovat, Určitě, jo? Tak určitě, mluvíte. že bez problémů. Mhm. Tak, pan Červinka se z začátku choval normálně, když se řeknu takhle, jo. Co jsem se dozvěděl, je mu okolo přes 40 let. Mhm. A dávněji už se začal chovat, jakoby, když nebylo po něm, tak začal vyhrožovat násilnými trestnými činy, že chce zničit vesmír a takové různé věci. Dostával zákazy na tyhle skupiny, na nějaké ty akce mezi lidi, protože pořadatelé těch akcí ho vyhodnotili jako nebezpečného. Ještě řeknu takhle. A on si jako mazal, zakládal účty, aby obcházel vlastně vstupy nebo takhle na ty soukromé akce, na které se jako musí zaplatit, že registrace a podobně. Jo. Vezmu asi rovnou ten spis, co se tam měla, tohle. Tak, tohle je vlastně upravení na rozhodnutí, kterou to bylo během covidu, pokud si dobře pamatuju, nějak ten rok zpátky, to je ten rok 2020-2022, jak byl ten covid, tak to se šířilo fandomem vlastně a tohle vlastně je poupravení na rozhodnutí, které bylo moje, to je úplně totálně jiný případ, to jsem potom dostal zproštěn a bylo to upravení kterou vlastně rozšiřovali, když řeknu takhle všichni. Bohužel nejsem schopen říct, kdo to upravil, to si fakt už bohužel nepamatuju. Je to strašně dávno, když to řeknu takhle. Takže to je asi takhle tomu to jako rozesílalo, jako když řeknu 30-40 lidí o něm, jo, tady tohle stav. Kdo to upravil, to nevíte. Bohužel, ne, já jsem to nebyl, bohužel opravdu nevím, kdo to byl. Tohle z toho rozhodnutí, co vlastně bylo o mně, se jako taky dostalo hodně lidem a nejsem schopen říct, kdo to upravil. Bohužel. Druhá věc je vlastně, proč byl nazvaný pedofilem nejenom z naší jako obviněné strany, jakoby od nás tří, ale od více lidí, bylo to, že on se strašně rád bavil, s lidmi pod 18 let. Jo, jednomu 14letému klukovi nabízel, když mu udělá nějakou službičku, když to řeknu slušně, že mu zaplatí obrázek. A ten screenshot jsem schopen někdy dohledat, mám ho někde uložený, abych ho dodal do spisu. Potom vlastně na základě těchto informací, co jsme se dozvěděli, tak jsme vlastně vytvořili falešný účet, kde jsme pozovali jako 13letý kluk. A pan Červinka toho uživatele kontaktoval a po nějaké krátké konverzaci ho zval k němu domů na mazlení, když řeknu takhle, jo. Jo, potom až vlastně mu začalo říkat vlastně jakoby tohle, že je, řeknu takhle, pedofil. Nebo to, že se vydával potom za 12letou holčičku, která je transsexuál, aby trochu vypadal lépe v tom světle, mi taky nepřijde v pořádku, jo. Takže vlastně tomu došlo, protože ho jakoby byl nazývaný pedofilem z více stran, protože to jeho chování vlastně k dětem, že řeknu takhle, bylo takové jakoby prostě pedofilní, že řeknu takhle, jo. Tak, k tomu zloději elektřiny, tak... Jo, tak mi to teda tohle za protokol. Já se ještě zeptám, a řešili jste toto nějakým jiným způsobem, jako třeba legálním, jako přes policii? Jo, protože přece jenom takhle, já chápu, že někdo třeba se chová protiprávně, ač i to nemusí být jako přestupkově, ale tohle už je jakoby vlastně právní třeba, jo, pokud by to, co teďka říkáte, měla by pravda, k něčemu takovému došlo, ale takhle, tady ty osočování potom na sítích, taky to není jakoby
ta Já tomu reakce, naprosto která by rozumím. měla být. Já Jo, tomu naprosto rozumím. Vím, že někdo, myslím, že dokonce pár lidí to zkoušelo řešit s policií. Bohužel jsme dostali odmítnutí, že vlastně snímky obrazovky z aplikace Telegram není jakoby důkazní materiál. Jo. Bohužel. Jo, prostě nebylo to nějak řešeno dál. Nebylo to jo, byl to nějak pokus, nějaký tam byl, dobře. pokus. Tenhle člověk potom, když to řeknu takhle, na rok, na 2 vymizel, my jsme si mysleli, že už to vzdal, protože... A tohle je teda ta doba toho covidu? Ne, to už jsme posunutí, to už jsme trochu posunutí. Až dál. To už jsme dál vlastně a vlastně teďkom vlastně se jako bych řekl, vynořil zpátky, když mi vlastně přišlo to oznámení od vás, tak jsme zjistili, že ještě jako tady stále je a že stále pokračuje ve svém jednání, že obchází zákazy a podobně. Jo, takže vy jste si mysleli, že už na těch sítích třeba od toho covidu není. Že už přestál vlastně, já když to můžu říct takhle, já když se podívám vlastně do toho kanálu ty šulové vžlepty, tak tam ten kanál byl o tom vlastně archiv jeho zpráv, když to řeknu takhle, z jaký on zprávy se vyjadřoval a podobně. Jo, a když to vezmu kromě teďkom, tak úplně posledníčkovej, jakoby, kdy se nám něco poslalo, co on jako psal, nějakou kuriozitu, byl rok 2024. A my jsme si mysleli, že od té doby už se jako neukazoval nikde, že už to vzdal, nebo prostě si dal jako pohov, nebo prostě vzdal ty sociální sítě. A teď teda až tady tím oznámením, co přišlo od nás, se zase o něm, jo, zase si objevil, že tam je furt. Že tam je furt a vlastně dostalo se ke mně vlastně jeho ten nový uživatel, ke kterému obcházel vlastně tyhle ty zákazy, kde potom jako zešílel a říkal všem, co mu dávají zákazy, že nebude poslat trestní oznámení, že mě dá k soudu a ostatní dá k soudu a podobně. Dobře, tak jo, tak to zaprotokolovat. Aha, takže ano. Už, nebo někdy v době covidu, takhle, já se ještě zeptám na začátek. Jak dlouho zpátky teda poprvé vy jste slyšel o panu Červenkovi na tady těch sítích, kde se tam začal vyjadřovat, teda takhle, jak říkáte, pedofilně? Nebo úplně původně, tam to jeho vyjadřování bylo by nějaké normální. Nebo jak jste se o něm jako dozvěděli? Jste říkal, že jste se osobně nesetkali. Viděl jsem ho v nějakých těch skupinách, že řeknu takhle. Ježišimarja, to bude strašně dlouho. Jestli mi vydržíte sekundu, já se s vámi podívám, že já si ty zprávy takhle jako ukládám, takové ty jeho kuriozity taky právě. Já jsem si říkal, že jednou se mi to možná bude hodit. Přece jen. Ježiši, no to bylo, já bych si... máte někde i takové to vyjádření, jak jste říkal, jo, tady to pedofilní, nebo to tam, tady v těch vašich materiálech, nebo jenom, ještě jednou, jak vyjádření? Vy jste říkal, že tam stal nějakému tomu chlapci a zval ho k sobě domů. Ano, mám to všecko, můžu vám to dodat. A to byste mě třeba mohl poslat potom? Určitě, že to není to žádný problém. Jo, klidně mailem do datovky, je mě to jedno kam, ale já si prvně, kdy vlastně prvně, co jsem začal, jako když mluvil ty jeho kuriozity, tak je rok 2019, 6.11. Tak. Takže poprvé v roce 2019 jsem si přes síť Telegram všiml Petra Červinky, který se vyjadřoval zvláštně. My jsme potom začali shromažďovat tyto jeho kuriozity. Které mám zálohováno a mohu je správnímu orgánu poskytnout.
Tak, Petr Červinka je muž asi kolem 45 let, který se vždy rád bavil s lidmi pod 18. Tady na ty vaše, tady ty skupiny a tady ty srazy, tam jsou právě tady jako Tam věková většinou- kategorie ti mladší. Když řeknu Nebo takhle, jestli on tam byl nějaký, co vynikal, nebo je tam i běžné, že tam tady ta je tam věková běžná skladba je tahle různá. komunita vlastně, ono se, když takové ty veřejné srazy, kdy se chodí jako třeba do parku a takhle, tak tam většinou bývají jakoby lidi pod 18 let, nad 18, je to různé. A takové ty akce, co se musí platit, většinou bývají od 18 let, jsou výjimky, kde pokud má vlastně to dítě souhlas od svého jakoby rodiče, že tam může jít, tak tam potom může jako jít, jo. Ale Jo. nemá A třeba ta věková skupina Je tam- těch 40 plus, no, jak je třeba pan ježiš, Červenka. tam jich je málo na Ne, těch, jako malinko. na těch akcí venku, je jich tam málo. Takže to je spíš ojedinělé, že on tam... Ojedinělé. Ano, Jo. přesně tak. Mhm. Aha, takže ve skupinách na Telegramu i na veřejných akcích, které byly pořádány. No moment, na Telegramu jako bývají strašně hodně dětí, jako když to řeknu takhle, jo. Tam to je běžné, Jo. že tam ty děti jsou, ale na těch jako venkovní akcí, co jsou jako parky a Rozumím, podobně. ale prostě spíš ten věk měl spíš ta horní hranice, jestli on, když se někde objevil, nebo i na tom Telegramu, tak byl považován prostě za nějakou raritu, jo, nebo tak, jak jste si ho prostě Jako- všimli třeba. Ano, jako je málo lidí, co jako jsou v těch velkých skupinách, kde jim je přes 40-50 let, jo. Většinou Jo, to je jo. rozmezí jako 12-30 let, jo, občas Jo. 40 až 50, jo. Dobře. Po 18 let. Takže pan Červinka byl takovou raritou, že se v těchto skupinách angažoval a srazů se účastnil. Někdy v době covidu začal na internetu kolovat pozměněný odsuzující rozsudek. Pozměněný odsuzující rozsudek. Kde měl být Petr Červinka odsouzen za pohlavní zneužívání. Já nevím, kdo tento rozsudek vytvořil. Šířili jsme ho po sítích. Já, ale i dalších, asi 40 lidí. Je také pravda, Já i další. asi 40 lidí. Je pravda, že jsme na síti Petra Červinku označili pedofilem. Bylo to ale z důvodu, že jsme věděli, že Petr Červinka vstal 13letému dítěti, které zval k sobě domů na mazlení. My jsme potom sami vytvořili profil, kde jsme se za dítě vydávali. A on vám tedy psal, ano? Je to tak? Ano, já jsem pozoval jako 13letý vlastně kluk. Jo, A tam si mě zval domů. jo, takže to bylo přímo na vás. Tak tam máme, že psal dítěti a on, že se vytvořil. A to teda vy máte k doložení, jo? Tady Mám to k doložení. Jsme potom psali Profil, kde já jsem se vydával za dítě
A pan Červinka mi také psal. Pokusili jsme se věc nahlásit i na policii, kdy však policie se touto věcí nezabývala. Jo, dobře. Tak ještě něco tady k tomu, co jsme teďka zapsali, co jsi říkal, co bych třeba vynechala. Jenom dodal k těm vlastně k tomu kanálu, ty Šulep žlepty. Já nevím, kdo ho vytvořil, budu upřímný, nevím, kdo ho vytvořil. Tam se ty zprávy posílal jakoby do komentářů a pak ten majitel to tam přeposílal, aby to viděli všichni. Doteďka nevíme, kdo to je, hodně lidí si myslí jako různý jména, ale bohužel doteďka jako nevíme, kdo za tím kanálem stojí. A jak už je neaktivní ten kanál, tak asi to nezjistíme nikdy. Jo. Už to není aktivní, jo? Toto už tedy... Poslední zpráva, co tam byla z roku 2024 vlastně. Jo, a vy jste říkal, že od té doby vy jste si teda myslel, že on už není aktivní. Ano, to si myslel jako více lidí, než vlastně potom se ke mně dostalo vlastně ten jeho nový účet, za který vystupoval. A vlastně potom, když jsem na to přišel, tak jako spanikařil, že to řeknu takhle, začal nadávat a vlastně psal, jako jak na mě podá, že mi dá k soudu, že na mě podá žalobu a podobně. Dobře. Někdy poté vznikl kanál s názvem Šulova žlepty. Šuova, nebo Šuovo. Jo, Šuovo žlepty. Dohromady, jo? Šuovo zvlášť žlepty. Žlepty je pak jedno slovo. Také nevím, kdo tento kanál vytvořil. Zde se jednalo o to, že uživatelé posílali příspěvky různých vyjádření pana Červinky a ty se na tomto kanálu potom shromažďovaly. Příspěvky, které zveřejňoval Petr Červinka a ty se zde potom shromažďovaly a zveřejňovaly. Tak vy jste tam taky posílal do toho? Samozřejmě, jo, jako určitě tam těch jako věcí, co jako on jakoby říkal, tak jako nám přišli jako, řeknu, jako vtipné hlavně. Jo, o co se třeba jednalo, jestli máte, protože my tam nemáme jako přístup, co v tom je, nebo co tam... Já vám třeba můžu jako, já vám to třeba, já si něco najdu, něco takového a vám to přečtu. Tady, Šu dělá vše legálně, protože má vlastní zákony, které si sám vydává. Třeba. Dávám ti ban na život. A jako takové, nedovolil jsem ti tam přeposílat žádné zprávy, přikázal jsem ti ho smazat. Prosté slovo, čekám. Výhrušky, že zničím vesmír, zničím tebe a vlastně takové věci. Zde třeba psal, že zničí vesmír a tak podobně. Poslední příspěvek na tomto kanálu byl z roku 2024. My jsme si mysleli, že poté už jeho aktivita na Telegramu žádná nebyla. Takže až teďka zase v roce 25 jste zjistili, až potom vlastně, teda. Tím vlastně, jak by šel... On vás nějak informoval o tom, že podával nějaké trestní oznámení? On informoval nějaký asi své kamarády a ke mně se to dostalo. Jako nějakou cestou, můžu vám říct, kdy se to ke mně dostalo. Ke mně se to dostalo vlastně v únoru, kde on to podle mě podával na tu policii a potom vlastně se to dostalo až teďkom, kde vlastně pokud to bylo pondělí nebo v středa, přišlo vaše oznámení, kde já jsem se jako poptal pár lidí, jakoby, a oni mi jako ukázali mi ten jeho nový účet, potom vlastně jako když jsem mu napsal, že ahoj, jak se máš,
a šu a vlastně zablokoval si mě, začal panikařit, že jde okamžitě na policii. A to bylo teď, tedy až po tom únoru? Nebo To bylo teďkom, já jsem mu jako napsal, že ahoj, jak se máš, že řeknu takhle, jo. Dobře. Co tam máme? Nebo- Jo. A někdy v únoru jsem ale zjistil, že na mě měl podat trestní oznámení. Já jsem si potom přes známé zjistil, že začal používat jiné jméno. Když jsem mu napsal, tak asi spanikařil a zablokoval jsem ho. Tak, dobře. A vy jste ještě potom říkal, že se vyjádříte k té elektřině a my jsme to potom zamítli tady. Jo, my tady teda potom máme ještě tady toto, tak to jsou, tam je taky ještě změněn nějak ten jeho... Tam je vlastně, to už bude asi, myslím, že na pana Jarku. Tam je, pokud jsem to řekl, tam bylo jeho přezdívka. Jo. Takže tomu se on vyjádří, on tomu taky má nějaké věci. Jo. Jako všichni tomu máme nějaké věci, když to řeknu takhle. K tomu k té elektřině. V tom kanálu Showy Bžlety se objevila videonahrávka, když to řeknu takhle, kde si někdo z něho udělal jakoby žertovný telefon. Jo, byla to taková aplikace, kde vlastně vy zaplatíte a vlastně vám jakoby někdo zavolá ze známého čísla a dělá jakoby, je tam nahrávka třeba něco ohledně elektřiny, internet a prostě podobně, jo. Je to, nejsem schopen kdo to byl, protože tam není nějaký hlas, ale je to z roku 2019, jo. A vlastně potom tam někdo do toho napsal, že tam jako klade tu elektřinu. Tohle jsem já o něm nikdy neřekl, já jsem jenom o něm prostě tvrdil, že je to prostě pedofil na základě vlastně těch jako nějakých věcí, kde se i vydával za 12 letou holku, aby jako navázal kontakt jako s mladšíma lidma. No, to jsme tam ještě nevnapsali. Ty tam ještě napíšem taky potom... Jo, ale ještě tam k tomu, jak jsme přišli o té playlisty, to se tam vrátíme. Jo, nebo, no a ty tam všem, nebo se vydával za 12letou holku, aby mohl kontaktovat stejně staré děti. Jo, a pak tam máme teda, že on založil on si měl ten účet a psal mu jako 13letý chlapec, to už to máme. Ne, 12letá holka, on se vydával jako za 12. Jo, ale vy jste mu potom psali, to my tam potom už máme zaprotokolovat. Jo, jenom tady to jsme tam neměli, že i on se teda vydával za... On se vydával za 12. Jo, tak já pak jenom poprosím, abyste mě to, co máte, jenom aby jsme se to do toho spisu přidělali, to, co tam máte. K tomu. Dobře, a teďka napíšeme nakonec... Vím, že v roce 2019 si někdo udělal legraci z pana Červinky. A jak to tam bylo s tou elektřinou? Já jsem to trošku tak... Já jsem jako ten záznam hovoru jako slyšel jako, řeknu takhle jako jednou, ale je to strašně dávno. Jo, ale jako takže vy tam k tomu nemáte. Nemám, ale můžu vám ho dodat, jestli jako chcete. Jako jo, ten asi není potřeba. Tam vy nevíte, kdo tohle vytvořil, to vy nevíte. Ne, bohužel to nevím. Někdo dělal legraci ohledně elektřiny. Já jsem slyšel nějakou videonahrávku. Ale nic víc o tom nevím. Já jsem ho nikdy zlodějem elektřiny nenazval. Nazval jsem ho pouze pedofilem na základě toho, co jsem již řekl výše. Dobře. Tak jo, tak ještě něco dalšího k tomu, tady celá ta události. Já přemýšlím, jestli tam ještě něco, jestli tam něco vy ještě nemáte, ale asi
asi, máte tam třeba ještě něco jako konkrétního na mě, třeba jako s mojí přezdívkou, nebo takhle, jako když to řeknu takhle. Tak, já mám ještě počkejte, jo, řeknu třeba, co nám tady sdělil nám pan Červinka, jo, protože to je pro mě vlastně směrodatné, ani ne to, co řeknu na policii, ale potom, co jsme tady. Tak, mě tady potom ještě dodal to. To by mělo být jako navíc, co bylo až potom, Jo, co bylo na policii. se jedná o mou skupinu, tady tohle kde já vlastně, jakož to je má skupina, já si reguluju, kdo v té skupině může, nemůže být, jo. A ten screenshot je vlastně z aplikace pro tu skupinu, je to jakoby taková seznamka pro kamarády a podobně, jo, je to hodně jako regulovatelný. Ta aplikace, nevím, je z americká, ale jsou tam jako Češi a podobně, tak jsem jako na něj jako chtěl upozornit, že pozor, dávejte si na něj takhle. A... Jo, tam je tady ta věta, to jedná se o mentálně nestabilního 50letého pedofila pod jménem Petr Červinka, to jste psal vy, jo? Česko, pokud si pamatuju, tak jo. Jo, dobře. Aha. No. Jo, tak to jsem teda nepsal, to jsem nepsal já. Teď jsem si to dohledal, tu zprávu. Tak se omlouvám, to psal někdo jiný. Někdo jiný. Jo, to se omlouvám, teď jsem si to dohledal v mý skupině. Psal to někdo jiný. Dobře. Tak a jinak my tady teda máme... Já vám to klidně přečtu, co nám tady sdělil pan Červinka, já vám to stejně potom budu posílat, ale spíš, že byste se mohl vyjádřit i k tomu, jo, no to není dlouho. Takže s podezřelými jsem setkal nejdříve přes Telegram, kde jsme byli společně v různých skupinách, členové kanálu, kde jsme se domlouvali na různá setkání, kde jsme se vždy setkali a používali jsme přezdívku, kterou máme v rámci komunity, podle toho jsem se tedy i setkal osobně a podezřelé jsem poznal. Nikdy jsme se spolu nebavili, maximálně jsme se pozdravili a žádný konflikt jsme nikdy neměli, řešili jsme věci jenom virtuálně. Řešený incident byl přes sítě, vše začalo v roce 2019, to vy jste tady taky říkal, že tam první kontakt s ním byl v roce 2019, kdy jsem byl bezdůvodně vyloučen z několika skupin. Probíhalo to tak, že jsem se připojil do skupiny, ostatní uživatelé vidí, kdo se připojí a nejčastěji Martin Jarka zahlásil, co tady dělá ten pedofil, nebo vyhudě toho pedofila. V tu chvíli mi zmizela veškerá aktivita v této skupině. Někdy v roce 2021 založil pan Sváček kanál s názvem Šloho Žvrty, kde se zveřejňovaly příspěvky různých kanálů a vysmívali se mi. Zátko si mohl poslat různým uživatelům zprávy, ve kterých zasílal pozměněný rozsudek, kde použil mé jméno. Zveřejňovali také pozměněné fotografie na dalších sítích. Já jsem podezřelé přímo nekontaktoval, vždy jsem zkoušel řešit přes práce skupin. Několik let jsem čekal na to, že je to přestane bavit, že mě takto pomlouvají a vysmívají se mi, ale vše přerostlo v to, že mi byly zamítnuty žádosti o registraci na akci, kterou organizoval spolek, kdy se jedná o akci Fury Community, kde se schvaluje registrace. Domnívám se, že vše je z důvodu těchto pomluv a proto jsem byl nucen věc řešit na policii. Nevím, proč si vybrali zrovna mě, asi si řekli, že ze mě budou mít srandu a již několik let jsem již terčem. Jo, takže to je teda to jeho vyjádření. Já se k tomu asi jako vyjádřím, asi jako nejvíc je asi jako logickým způsobem. Člověk, který se v těch skupinách, kde je 300 lidí, 400 lidí, chová, vyhrožuje a podobně a obchází bany, my za to nemůžeme, že ten ban dostal. Jo. To, že někdo, nebo já, nebo kdokoliv jiný ukázali, jak on se chová jinak na těch skupinách, v jiných skupinách, a tak jsme, hele, za nás je, třeba podle mě je to nebezpečný člověk, neměl by tam být, dostane ban, jo, a jako nedokázal respektovat rozhodnutí jakékoliv jako skupiny, kde ten ban nebyl nedůvodný, byl důvodný vždycky. Jo, a vykazují to jak jeho zprávy v těch skupinách, jak očí ty lidé, co jako to viděli prostě a všecko. Dobře. Takže k vyjádření Petra Červinky u správního orgánu. Uvádím, že byl vždy vyloučen ze skupin na základě svého chování, na základě toho, že se snažil skupiny obcházet, na základě jeho urážek, že byl vyloučen ze skupiny své chování.
tedy za svoje urážky, výhrušky, za to, že se snažil tyto zákazy obcházet. Vždy toto vyloučení bylo za mě důvodné. Choval se velice nestandardně ve skupině, kde bylo třeba 300 nebo 400 lidí. My jsme pouze poukazovali na jeho nevhodné chování. Za mě je toto nebezpečný člověk, který v těchto skupinách nemá co dělat. Já bych jenom šel dal, já jsem si to nevybral, vlastně v té foodie komunitě, já poukazuju na tyhle jako nebezpečné lidi, co třeba mají nějaké pedofilní výkazy, jo, píšou si s mladýma lidma pod 15 let, nebo je to nějaký 40 let nebo 30 letý, co píše někomu, komu je 16, upozorním na to prostě, hele, tohle jako není OK, prostě, a třeba mám k tomu i nějaký jako důkaz, zprávy podobně a takhle, anebo na lidi, co jsou prostě jako, jak to mám jako říct, zoofilové, já už řeknu takhle, jo. Takže jako, než jsme si nebo všichni vybrali jeho, prostě já a hodně většina lidí, i vlastně jakoby lidi, co jsou obvinění teďkom, my hlavně poukazujeme na lidi, co jsou nebezpeční v ostatním, anebo mladistvím. Jo, takže to je jakoby ta role v té vaší skupině. Není to role, ale prostě já nemám rád takový lidi, co jsou prostě pedofilního výkazu, zoofilové, nebo prostě jako lidé, co jsou nebezpeční, to řeknu takhle, jo. Jo, rozumím. Nešlo o to, že bychom si bezdůvodně vybrali Petra Červinku a chtěli se mu nějak vysmívat, ale šlo o to, že za mě má pedofilní výkaz a já jsem na toto chtěl upozornit. Stejně tak, jako ostatní podezřelí. Ano? Takhle to můžeme? Jo, takhle to může být. Jo. Já si myslím, že asi k tomu mám všecko, já vám potom jako naposílám nějaké ty jeho zprávy. Jo, něco, co k tomu máte, aby my tam máme zatím jenom to, co jste vlastně vypsali o něm, ale nemáme tam samozřejmě nic jako z jeho strany. Potom to vypadá takže... jako já tomu naprosto rozumím. Jo, takhle, spíš, teda pokud vy už k tomu nemáte skutkově nic dalšího, tak my tady taky už nemám nic, na co bych se potřebovala doptat. Tak to, jo, i pokud by teda to, co jste říkal, bylo vlastně jako pravda i s těmi teda sklony tady k té pedofilii, což samozřejmě je věc, kterou bychom ani neřešili. To už je prostě samozřejmě by se řešila v rámci trestního nějakého řízení, ale i toto, pokud on nebyl uznán vinným z něčeho, i kdyby byl, jo, není to důvod toho člověka nějakým způsobem nazývat. Já tomu naprosto rozumím. Jo, já tomu naprosto rozumím. Není to správné jednání, i kdyby ten člověk, zaprvé nemáme tady jistý rozsudek, že něco spáchal. Ano, samozřejmě. I podle našeho právního řádu, dokud není někdo uznán vinným, je nevinný a my na něj musíme tak pohlížet, jo, a tady nebylo provedeno asi ani žádné řízení, teda i z toho, co jste říkal vy, a není to důvod k tomu, aby člověk byl nějakým způsobem pomlouván. Jo, můžeme to prostě brát jako pomluvy. Je to vlastně v široké té komunitě, je to v dnešní době, samozřejmě ten svět internetu, je to víc, než to bylo dříve, jo, je to jiné. On teda taky sám jako tvrdil, že nikdy na osobním kontaktu nějakému jako negativnímu nedošlo, ale i tady ten virtuální svět, samozřejmě je to sám, asi i z toho, co říkáte vy, tak je to i opačně, je poškozující jeho. Takže za mě skutkově je to věc, která by jakoby měla být na tom přestupku řešena a uvidíme potom ještě i další jakoby vyjádření teda
pana Jarky a pana Cváčka, tam mi teda s ním se mi zatím nepodařilo. Vy asi nevíte, že? Jestli on nějaký jako ví o tomhle předvolání. Ne, nejste v kontaktu, vy tři. My jsme v kontaktu, my jsme všichni v kontaktu. Víte, jo, protože pan Jarka mi volal, ten přijde osobně dneska, teda by měl přijít. Já vím, že pan Sváček teďkom toho měl trošku hodně. Jo, já bych to potřebovala jenom nějaký, tam je jako čas do toho 9.6. stejně jste byli všichni předvoláni na stejný den. Já bych to potřebovala s váma nějak projednat se všemi. Aby se vám ozval, aby se vám nějak ozval. Jo, za mě takhle, pokud by jako ze všech těch výpovědí vlastně vzešlo to, co jste mi říkal vy, za mě to je přestupkově, ale vzhledem teda tady k té vaší pohnutce, že to nebyl teda jako výsměch bezdůvodný, dá se říct, tak ta věc by se dala uzavřít nějakou domluvou napomenutím. Jo, bez pokuty, bez nějakého řízení, což za mě tady v této jako věci, když je to řešeno poprvé, by byla věc, která, nebo jakoby ten výsledek řízení takový adekvátní k tomu. Ale spíš asi do budoucna, kdyby se to mělo opakovat, už prostě tam ta hrozba té pokuty, tam je to 0,20 %. Není to netrestný čin, jo, není to pomluva jako trestný čin, to si myslím, že ne. Není to za mě v této situaci ani na pokutu, jestli mi tam dodáte teda nějaké ty věci, na základě čeho vy jste se teda jste ho nazvali tím pedofilem, ač toto jakoby není ta správná cesta. Určitě. Jo, prostě správná cesta. Já tomu naprosto rozumím. Jo, já vím, že to není správná cesta, naprosto to chápu, jo, a vím, že jako to, co jsem, když řeknule, z právního hlediska je to špatné, já tomu naprosto rozumím, ale z morálního mi to zase přijde trošku jiná situace. Tak, proto si myslím, že i ta škála té pokuty, která je 0 až 20, anebo i nějaká domluva napomenutí, že v této situaci podle mě stačí ta domluva, prostě vědět, ano, jako je to špatně, jednali jsme špatně, ale protože, tam máte teda tady ty důvody, chtěli jsme teda na něj upozornit, ač nevhodným způsobem. Kdyby se to mělo opakovat, kdyby to mělo pokračovat dál, už by to třeba bylo na pokutu, protože Jasně. už jste prostě byl nějak ta informace. Jo, v této prostě tady je jediná cesta opravdu řešit to nějak přes policii, mít třeba nějaké tady ty materiály, jak jste říkal, jo. A ale prostě problém, že jako... vím, že chápu, jo, zase chápu, že ten virtuální svět, ještě když tam lidi jsou pod různýma přezdívkama, i z policie, my to máme taky tak, když prostě je to tady, málo kdy třeba vůbec dohledáme toho pachatele, jo, protože policie taky ohledně přestupku má mnohem menší možností, jak dosáhnout, než když je to třeba trestný čin, takže jo, chápu, rozumím a rozumím i teda jako vašemu jednání, ale nebylo to správně. Ne, já si takže, jako říkám. Jo, takhle, tam aspoň teda pokud my bychom to uzavřeli potom nějakým tím napomenutí domluvou, což je vlastně jako de facto to stejné, tak já bych jenom potřebovala potom tím vaším podpisem, že to stvrzujete a tím ta věc by byla jako ukončená pro vás, bylo by to pravomocný. Já bych ale tady toto asi udělala až potom, co budu mít od vás ty materiály ohledně teda toho vyjadřování pana Červinky, až budu mít teda i od ostatních podezřelých nějaké tady ty vyjádření, co jsme nesprovedli s váma, tak bychom se třeba znova spojili a buď to vyřešili teda nějakým jenom jakoby tou domluvou, ale potřeba bych ten váš podpis potom zpětně, abych já to měla rozpisy a ta věc by online, je to úplně... Jo, a ta věc by tím mohla být vyřešena. Jo, takže bychom se potom zase spojili telefonicky, až já budu mít tady ty věci ve spisu kompletní a potom tím by pro vás ta věc byla ukončena. Já vím, že pan Jarka tam toho jako si sebou bere taky dneska hodně. Jako co... Říkal, že to bude na díl, no. Takže já uvidím, ano, třeba už tam bude i něco, to, co já bych potřebovala od vás, třeba už to budu mít v tom spise od něj fyzicky. My totiž, jako když řekne ten důkazní materiál, máme podobný, ne skoro stejný, protože je to na internetu. Jo, a jste vlastně, je to jedna věc, jedno řízení, takže mě jedno, kdo to tam dodá, jo, mě stačí, že to v tom spise budu. Jasně. Takže potom bychom se spojili a za mě by ta věc opravdu jako mohla být vyřešena domluva, ale s tím, že opravdu jako uznáváte, že není to správné, není to naprosto je takhle, já vím, dřív mi nevím, ježiš, jsme to, ten 2019 mě jako bylo, ježiš, to je 5 let zpátky, mě bylo 18, 19, jo. Vím, že to jako nebylo správný, ale prostě, jak říkám, z toho morálního hlediska upozornění na toho z toho člověka, kde už jako tady v tomhle fandomu je jako... Jo, možná upozornit, ale volit trošku jiná slova. Jo, dá se upozornit i prostě slušným způsobem na někoho, kdo teda se vám zdá nebezpečný, ale tady už to fakt bylo prostě já tomu naprosto tomu rozumím, já s tím souhlasím, jako tam jako, že já se nebudu jako vymlouvat, že jsem to nevěděl, nebo takhle, já vím, co jsem dělal a prostě vím, že tam jako došlo nějakému porušení tomu
pardon, tomu zákonu, jo, vím to prostě, ale v té době mi to přišlo jako správný řešení, co nejvíc jako upozornit z toho člověka prostě, no. Jo, chápu. Takže takhle, takže prozatím asi dneska bychom uzavřeli. Já bych vám poslala to, co jsme dneska sepsali, pošlu vám klidně teda celý ten spisový materiál, Jo, od vás budu potřebovat to dneska, možná vám, nevím, jestli to, možná to pošlu až po tom, co tady budu mít ty vyjádření teda od pana. To nechám na vás. Takže vám to pošlu do datovky a vy mi pošlete zpátky zase teda to, co máte, když tak vy. Přesně tak. Já jenom možná vám to pošlu trochu se zpožděním, já právě zítra odlítám na dovolenou, takže kdyby náhodou, tak se omlouvám, ale na telefonu budu, takže byste mi... To nevadí, já stejně budu čekat ještě na to, až se nějakým způsobem spojím s panem Cváčkem a do té doby to stejně nebudu nějak uzavírat a potom bych se s vámi teda asi spojila znova a nějakým způsobem to teda buď uzavřeli v té domluvě, pokud by to tam už třeba se vystalo něco dalšího, bylo by to třeba na nějakou drobnější pokutu, tak tam by to stejně musela poslat písemně. Jo, to tak já panovi Cváčku napíšu, aby se vám dneska jako zavolal vám aspoň. Vím, že on vám přišel volat, říkal to, že se nedovolal, a nevím, jo, já jsem mu psal, ať se vám ozve. Jo, je to možný, že jsme se třeba nějak jako zatím nespojili, ale spíš mi jde o to, abych to teda potřebuji to mít vyřešeno. Jasně, takže pokud by to šlo i takhle na dálku, tak je to fajn. Jasně. Dobře, tak pro dnešek je to teda ode mě všechno. Já vám to pošlu, vy mě to podepíšete, pošlu vám celý ten spis a pak se zase ozveme, já vám asi zavolám na ten telefon. Jo. Kdy vy se vracíte z té dovolené? Já bych se měl vracet 2. No, tak já vám zavolám někdy v půlce června, to já už bych to měla mít asi hotový všechno a pak bychom se už teda domluvili, jak tu věc vyřešíme. Jo? Jasně. Dobře, super. Tak jo, tak vám zatím děkuji. Hezký víkend vám přeji. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Můj bože, to bylo kamery jako čurák.